Ještě Jaromíra. Wow. Já jsem si do posledních chvíle byl rozhodnutý, že jako vůbec k tomu mluvit nebudu. Já jsem si říkal, že vlastně, že by to nebylo fér. A tak jsem poslední chvíle hledal něco, jak to vyjádřit a pokusím se k tomu použít jako přímě pomoci obraz, který to na mě měl spíš jako říct na diváka. A použiju k tomu to, co vlastně vy máte v tom textu a máte to i v anotaci, a to je to s tou kytičkou. Jo. Tak já na začátku, vy ke mně přijdete a řeknete mi, hele, vidíš tamhle vzadu na tom paloučku tu kytičku? A chtěl by si s tím jako přivonit? A já na začátku říkám, Filipe, já na začátku říkám, jo, ta kytka je pro mě tak zajímavá, když trošku jako masožračka, a minimálně jako formálně mě tak zajímá, jo, já chci vědět, jak ta kytka mluví. Jenže pak to vlastně jakoby začne. Pak vlastně vy mě takhle vezmete za vlasy a řeknete, tak, teď mě jako táhnete z toho vytyčeného bodu A do bodu B. Trošku si myslím, že nedbáte na to, kudy mě vedete, že mě prostě jakoby nemilosrdně protáhnete drním, že mi to vypíchá oči, prorazí už mi budínky, mále mi rozmlátíte hlavu do strom. A teď mě jako přivedete na ten palouček, donutíte mě tak jako se sehnout, poklonit, jít na 4, abych si mohl přivonit. A což by nevadilo. Ale ono to jako dál nekončí, já vlastně zjistím, že ta kytka je umělá. A co je nejhorší, pak mě tam vlastně jakoby s tímhletím necháte a jdete si na standing ovation. Fajn, a každý si to jakoby zpracuje nějak. Já chápu, že někdo tomuhle svýmu diváckému zážitku může zatleskat, protože společnost tak jako funguje. Že to bylo super, to bylo ty vlasy, jako táhnout, jo, to bylo super. Tak chápu, že se to může někomu líbit. Mně se to vlastně nelíbí, tohleto zacházení se mnou jako s divákem. Přestože já tak na začátku tak strašně chci, protože říkám, minimálně v té formě, která je pro mě fakt zajímavá. Přes pohled, přes to. Ale ve výsledku na konci, já jsem v tomhle tom jakoby stál. Tak to mám. Ještě chtěl vědět,